Hello there, tady Kyle Ren z Gaming Roomu a já vás vítám u dnešního videa, které je v kategorii retro. Dnes se podíváme na úchvatnou strategickou hru. Teďka z roku, který mě úplně vypadl. Já se na to vzpomenu během hraní a určitě to všichni znáte. Dámy a pánové, vítejte u první části na hru OpenTTD, neboli Transport Tycoon Deluxe. Pozor, je to trošku hlasitější menu, ale mám pro vás super věc. Jak jste si mohli všimnout, není to klasický OpenTTD, je namodovaný. Dal jsem do něj strašně moc, ono tady se tomu neříká modu, ono se tady tomu říká... Když se tady podíváme, no, tady GNFko, jak se tomu tady říká? Já už jsem se tady připravil. Startujeme 1. januára 1949. A já jsem pro vaše důvody. Pro vaše... Dám do češtiny. To je divný. Víte, kde to šlo. Tak to je jedno. Tak. Buď to můžu udělat jako sérii, anebo jenom takhle jedno video. Samozřejmě Tycoon, Transport Tycoon, všichni určitě znáte. 2D hříčka, kde si rozvíjíte svoje, dá by se říct, pracovní impérium, když to tak řeknu. Ne. Prostě svoji firmu. A až je z vás prostě ten nejlepší z nejlepších. Samozřejmě možné, že hra spadne, protože teďka už se mi to zaseklo s důvodou, že se to načítá. Protože těch modů, dobrý, že je to, není tam nejmín. Třeba textury jsou změněný. Vidět na těch scénách, až se to načte. Textury jsou změněny celkově budovy, jak vypadají vozidla. Nový vozidla i máme. Jak to se na to celkově podíváme, ne? Tak, vítejte v OpenTTD. Vypadá to úplně, nevypadá to jinak, co? Polygony, ty stromečky, tohle tady, počítá se. Ale vidíte ta autíčko krásně. Takže, najde si nějaký to hezký město na začátek. Louny. 2654. Mhm. Tam je se na mě sám. Děláme to podle population. Oh, je tady ještě větší než Louny. Sokolov, 3000. Vutatíky, ok. Teplice. Vyšaní. Vášterov nad Labem. A já nevím, nad ní jsou spojený. Lohatka. Já bych to někde takhle uvodil, takže bereme tady Vitovín, 1703. Není docela dost, ale to se zvětší, protože podívejte, máme tady krásnou možnost expanze. Ale my to nebudeme Vitovín, my to uděláme. Prahu, ne, Prahu, tak. Máme Prahu, jej. Já takhle si do toho můžu kdykoliv zavíst, tak. Tak se jdem podívat, co tady mám všechno nového. Pouzem čas. Vidíte, tady texturovaný budovy krásně. To je nádherný textury, jenom některých, protože tady ty ostatní jsou namodovaný. Tak, a teďka jdem páčky. Tady máme strašně moc. Vidíte, kolik toho tady je a je to podle národností. Jsou tady i český vlaky. Český vlaky třeba, tady... A další český. Kdy to bojím, jsme tam v roce 49, jo? A už je tady to tolik. Tady Pragovky. Klasický ty konářský, které jsou předělaný. Tramvaje. Další auta. Hasiči, sanitka, policajti. Tak, lodičky. 3, wow. Letadla. Jak jsme na tom v roce 49 letadlova. Junkers je 59, Dakota, Lockheed Constellation, Antonov, Vzuchoč, Boeing 330, Stratocruiser, transportní a vanilácky. Dobře. Výstavba se kompletně změnila. Máme tady základní železnici. Tady medium. Základní železnici, která je do 100
180 km za hodinu a až můžem do nějakých 480, ale to už to je, ještě ne, tady v té době. Silnice, ty se nezměnily, akorát stanice a ikonky se změnily. Letiště je trošičku. Trošičku takový. Takový prostě. Standardní. Že letiště si dáme. Letiště si dáme. Tady. Ale vidíte ty, jak je krásně retexturované ta tráva, ty čemečky, všechno. Tak. Trošku si budeme začínat vydělat. Tady tak chce druhý letiště, oni nejsou tak drahý. On 200 tisíc, tak. A mám až první let bude odsaď. Tady máme nové letadlo. Jakota. To je dražší než to letiště. Pošuji toho, já nechci dvě. Ne, tak to už nechci. Mimochodem díky tomu. Bude vzít odsaď. Sem. Aha. Plněno. Žít. Tak. Tady úplně je to stejný. První letadýlko nám už vidí z garáže, sice takový méně polygonové, ale to se dostane do modernější doby. No dobře. A čím se tako, s čím se začíná v Tycoon? Dáme delete. Dáme X-ko si. A dáme si tady stanice. Zapneme si ukazatel, kolik je tady pobočky. Centru. Jej, lidi oslavujou. První letadlo doletělo na letiště v Praze. Takže ten nádherný mostík. Tak, až bude v moderní době, tak uvidíte, letadla mají vlastní animace. 20%. Letadla mají vlastní animace, neboli, že, jak to říct, zvedají se jim klapky, zasunuje se podvozek a tak dále. Nějak líp mě to nenapadlo, proč to pořád vypínám? Vydáme tohle to. Kurovka. Nové vehikly a jdem si koupit Kragovku. 34 pasažérů. Městský autobus. Tak. Kragovka bude 6. Prahy. Jo. Praha letiště. Mal. Všechno. Říkám, vyložit. Takže delete. Go to Praha. Letiště go to Praha. Samostatná. Praha letiště. Praha tady. Super. Ale to strany vyhry. Takhle. Aha, takhle to startuje. Not all. Big cargo, uvidím. Tak máme docela dost. No, tady tu čtyřku ale předělám. To nebude vzít na vrhové letiště. A to pojede do právě. Tak a už to krásně jezdí, vidíte ty krásné poradovky. Kdyby to něco dekorativního tady, ne? Proč ne? Eiffelovku. Proč ne? Praze? Trochu svobody. Už nějaký peníze? Nezapomeňte, že tohle je prostě ukázka všeho, co ještě, že ještě modová na komodita existuje v roce 2020. Jo, já vlastně můžu udělat tohle.
Bom, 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 bom. Tak. A nevím si prostě ukazovat. Takže dál. Tohle byl rok 1949, jo? Dáme si třeba rok 1975. Vauxhall Astra. Svotvan Airbusy. Ojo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 j
už. No, krásný výbuchy, mohli jste vidět. A ty si v Praze bude trošku zmodernizováno. Tak nemám na to. Oblast, zejtí, on stál to skoro všechny finance. Tak, ale letiště v Praze bylo nádherně modernizováno. Vidíte, že krásné textury. Ale mohlo být hezčí. Ale jo, ty budovy jste. Takže nový letadlo. Špí, jsme v roce 70, jo. Tady by mohly být Concordy. Ikarus, no jo, to bude. Ano, ano. McDonald, takhle jde zrestat. Ne, hangár, delete, go to sem. Sem. Vyložit, nevyložit. Samozřejmě bych mohl udělat normálně klasickou sérii, že pojedeme třeba od nějakého roku 1900 až do třeba do 2020, uvidíme, jak dlouho by nám to trvalo, ne? Uděláme prostě. Jistíšku. Jistíška. Runway 2 je moc krátka. Uhu, nebo snad. Ježuš si. A už léč. Ale stále ještě není to letadlo s těma animacema, jo? Budu až moderní, fakt moderní. A prostě Tycoon je Tycoon. Tady retro hry jsou stále zábavný, takže nemůžeme udělat něco komplikovaného, ne? Bohužel pánové, moc nevyděláváte, takže máte spolu. Protože mi tady něco potřebuje. To jsem to zakra postavil. Ano, vidíte, že ten stavěcí ukazatel je trošku jinačí. Nějaký čínský dům, OK. A to je šlo. Někdo někdo šlo, to je to. Neuvěříte, co jsem to právě udělal. Já jsem udělal cestu přes celou mapu. Ježišmarja, co jsem to podělal. Proč se stalo tolik peněz? Tak.
Ale vlaky. Jaký těžký. Český nebo německý, německý byl dobrý. Oh. Parňák. Bude vyhlídkovej. Těch vagón věcí pro vlaky je tady miliardy, to je kompletně mod vlakovej. A hele, jak to zrostlo. Já vlaky v Tycoonu moc nepoužíval, jako pro to pro lidi, spíš pro přepravu nákladů. Ano. No. A už jede, to bylo. A ti dám skip, pešáku. Mě zajímá totiž, jak dlouho pojede. Až teďka lidem došlo, že tam byl vlak. Wow. Hezký. Takže. Lidé si stěžují, že ne, ženy, tady prosím, na letišti řekli, nikdo nechodí, takže co s tím uděláme? Expandujeme takhle testy. Uděláme ještě rychlejší autobus vejze. Go to, Praha, letiště Praha, go to, samostatná Praha. Tak a to už vypadlo. Je vlak? Proč tamhle? Vidíte, typická Praha, udělali jsme tady prostě zácpy. Koupili jsme si dotace, nebyli na rok, budou už bude narváno. Takhle. Já jsem to sakra udělal. O, to jsem já. A vlak už tady byl. Jeden autobus. To bylo. No prostě v podstatě je to stamy co klasický Tycoon, jenom to prostě víc namodovaný. Tak už si uvidíme lodičku, která potom zvěřeji nedojede. Taky v Praze, protože v lodě ty kola jsou strašný. Čem jsou strašný? Že ta loďa řekne. No je dobrý, že to nejde daleko. Aha. Tak, bum. A jsme měli trup testy. Mí. A lodě, no co lodi chtějí, to se divím. S tím pádem lodě mi vyžilo všechno průmysl. A všechno expanzi. Excellent. A první plná dokonce. 130 lidí, což je na letiště za to hovno.
To jsem to udělal, protože expanze měsíce. A dokonce tady celý systém startuje. Byl takový problém, kdyby jich bylo víc. No, a lidi používají hodně, takže. Google je za chvilku, ale hezky. The Rose. Vypadá divně. OK. Takhle. A, to mám nějaký autobus. Jo, tak to by bylo prostě v podstatě všechno. Takže já děkuji, že jste se klikli na tohle video. A uvidíme se u další produkce. Nazdar.